Ahoj všichni, já vás vítám u mýho nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a vítám vás u recenze. U recenze na paletku očních stínů a tím pádem pokračujeme v sérii videí Moje paletky. Dneska tady mám paletku, kterou mám úplně nejčerstvější ve své sbírce. Řekla bych, že to je jedna z nejvysněnějších paletek vůbec za celou poslední dobu. A trošku tahle recenze bude v rámci mých jako možností taky taková rozpačitá, jak bych to řekla. Jedná se teda, abych vás už nenapínala, asi to všichni z vás tak jako trošku uhodli, aspoň kdo mě sleduje na Instagramu, ví, o kterou paletku půjde. A jedná se teda o paletku značky Anastasia Beverly Hills, Norvína. A je to tahle fialová kráska. Já se přiznám, že trpím takovou jako zvláštní obsesí na všechny jako fialové oční stíny. Já, ač už jsem několikrát zmiňovala, že nejsem z těch, které by si mysleli, že jim fialová na očích sluší, tak jakmile kdekoliv na světě vyjde paletka, která má fialový oční stíny, tak já jsem z ní hned úplně vedle. Žádná jiná skladba stínů, barevná skladba stínů mě nezaujme nikdy tolik jako fialová. A u Norvíny jsem se pokoušela to dlouho přecházet, ale když pak přišla 20 sleva ještě na nějaký jiný věci, tak jsem se rozhodla, že teda to probnu a že do té paletky půjdu, protože já jsem z těch očních stínů a svočů, který jsem si různě hledala po internetu, byla tak jako šíleně nadšená, že jsem se rozhodla prostě, že tu paletku pořídím. Tahle paletka stojí v Sephoře 1290 korun, obsahuje ty blaho 14 očních stínů, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 očních stínů. Já bych řekla, že poměr cena kvalita tak úplně akorát. Já už jsem měla od Anastasia Beverly Hills paletku Modern Renaissance, která byla naprosto skvělá a báječná, ale nesahla jsem na ní tak často, proto jsem jí našla jinou maminku, jinak bych si ji nezbavovala, protože stíny téhle značky jsou prostě perfektní. Ale já si myslím, že ty stíny, které obsahuje právě paletka Norvína, jsou v něčem ještě úplně zvláštnější a jinačí. Já budu hrozně ráda, pokud na tohle video bude koukat kdokoliv, kdo paletku Norvína má, popřípadě kdo má víc paletek tohohle typu od Anastasia Beverly Hills, a jsem zvědavá, jestli mi dá za pravdu, anebo jestli na to má úplně jiný názor. Takhle vypadá teda paletka potom, co ji vyndáte z obalu. Je to naprosto standardní semišovej obal. Když se podíváte, tak já už mám ten obal prostě víceméně takový jako zčuněný. S touhle paletkou já jsem se líčila, dejme tomu, 5krát. A proto vás jistě překvapí, až vám ji teď otevřu, jak ty stíny vypadají. Protože to pak následně bude samozřejmě vysvětlovat to, i jak budu o téhle paletce mluvit. Já vám tady ukážu, jak vypadá paletka uvnitř. Já tady tedy teď samozřejmě mám na sebe namířený umělý světlo, takže vy až tak jako úplně neuvidíte ty barvy v realitě, ale opravdu na YouTube a hlavně teda na Google najdete takový bambiliony svočů, že vám ji tady prostě jenom ukážu, abyste viděli tu texturu. Tak a co k téhle paletce říct? Kvalita stínu Anastasia Beverly Hills je všeobecně po světě známá. Já bych si dovolila říct jednu věc, a to je podle mě stěžejní věcí téhle recenze a tohohle videa. A to je to, že paletka Norvína od Anastasia Beverly Hills rozhodně není paletkou pro začátečníky. Já bych, nevím, jestli to bude dávat nějaký smysl, ale tuhle paletku já bych doporučila jednoznačně těm z vás, kteří už mají nějakou zkušenost s líčením očí, s nanášením očních stínů, s výběrem těch správných štětců na tu správnou danou texturu očních stínů, protože ty stíny u téhle paletce jsou prostě opravdu zvláštní. Tahle paletka ve spodní části má stíny, dejme tomu, matný. Jo, matný stíny, jako opravdu ultra jako matný, jsou tady asi 3, 4. V ostatních prostě jsou jemňoulinký třpitečky, které na tom oku nejsou tak úplně vidět, ale prostě tam jsou. V horní části obsahuje ta paletka 7 velice lesklých očních stínů. V
Jedna, dva, tři, čtyři, pět, no já bych řekla, že všechny. Všech těch 7 stínů je neuvěřitelně zvláštní konzistence. Ta konzistence je v tomhle případě, použiju takový to totální jako blogerský klišé, a to je máslovitost. Já bych dokonce řekla, že ty stíny jsou až takový jako sypací, hrozně zvláštní. Uvidíte to konkrétně u toho stínu třeba Rose Gold, kde vidíte i u toho vedle stínu Wild Child, který je tenhle a Wild Child jsou právě dva stíny, kvůli který jsem tu paletku jako chtěla úplně totálně, protože ty stíny jsou naprosto dokonalý. Ale tady vidíte, že ty stíny jsou neuvěřitelně měkounký. Pokud je nabíráte plochým spláclým štětečkem, tak ten stín až jakoby uhlazuje a hůř se nabírá. Ideální pro tyhle oční stíny by byl prst, ale já opravdu nejsem z těch, který by si chtěli jako plně oční stíny líčit prstama. Pochopím nějaký doťupání nebo zvýraznění pigmentace určitých stínů, OK, to jakoby beru, ale furt prostě já na aplikaci očních stínů chci používat štětce a chci, aby ten štětec mi na mý oko přenosl přesně to, co vidím v té paletce a abych byla plně spokojená. Tahle paletka nebo tyhle oční stíny mi z bází NARS, kterou já standardně používám, vydrží 12, 13 hodin, 14. Já v práci jsem většinou takový jako 16 hodinovky. Večer už mám trošku pocit, že mi ty stíny ztrácejí tu intenzitu té barevnosti. Tohle je trošku problém, který jsem jakoby u těch očních stínů pochytila. Já jsem dneska, samozřejmě dneska na sobě ty oční stíny mám, volila jsem teda nahoře, jsem chtěla opravdu výrazně tu nádhernou fialovou barvu a ve vnitřních koutcích mám tu Champagne, tu Dreamer, a tak jsem se trošku snažila dneska to udělat takový výraznější. Proto jsem si opravdu dnes jako první dělala oční stíny, následně potom jsem si dělala až make-up. Přiznám se, že ty oční stíny prášej a ty horní dokonce i dost opadávají, takže u téhle textury se opravdu není čemu divit, chápu, že to tak prostě je, je to tak. A proto si myslím, že budete mít takovouhle paletku očních stínů, konkrétně horní řadu, u spodní moc ne, ale tuhle horní řadu si myslím, že když byste používali současně, časově úplně stejně a gramážově úplně stejně, třeba paletku Too Faced, jakoukoliv čokoládu, a stejně tak tuhle Anastázii, tak budete mít tuhle paletku mnohem dřív spotřebovanou, než paletku od Too Faced. To všechno způsobuje ta velice zvláštní konzistence těch stínů, která je opravdu jakoby máslíčková. Já se obávám, že tuhle konzistenci těch stínů bude mít téměř každá paleta, která teď nově od Anastázie vychází. Je to ta Sultry, nebo nevím, myslím, že teď vycházejí nějaký dvě další paletky. Ona to teď Anastázie docela mrzká jak na běžícím pásu. Ale věřím tomu, že ta máslovitost a ta zvláštní konzistence, která je v téhle paletce, bude i v těch dalších. Protože třeba u paletky Modern Renaissance nemůžu říct, že by ta konzistence byla až takhle šíleně máslová, ba naopak, řekla bych, že Modern Renaissance mi seděla mnohem víc. Ale vrátím se zpátky k tomu nanášení na to oko. Já jsem jako první nanášela teda tenhle ten šampaň stín do vnitřního koutku. Na to jsem okamžitě napojovala teda stín fialovej, ten přenádhernej. Se podívejte, to je prostě úplný. Já mám to, jsem takhle čárnou. To je naprostá bomba. Kvůli tomuhle stínu, který je on je tak nádherný. Tak nádherný, který se leskne opravdu krásnýma odleskama, fialový, růžový, krásný stín, tak ten jsem dávala přes 3/4 pohyblivýho víčka, následně jsem pak vzala matný stín, ten hnědej matný stín, a tím jsem začala teda jakoby konturovat oční víčko. Při tom konturování toho očního víčka už jsem viděla, že jakmile štětcem jenom drobně sáhnu do té fialové na očním víčku, tak okamžitě začne ta fialová ztrácet intenzitu.
Můžete říct, že by to tak mohlo být u každého očního stínu, ale já prostě si stojím za tím, že ta máslovitost těch očních stínů a ta konzistence způsobuje právě to, že ten oční stín nedrží na tom očním víčku tolik v plném krytí, jak bych já chtěla. Tudíž po dodělání celého očního make-upu jsem vzala zase štětec a zvýrazňovala jsem právě ty barvy, které jsem chtěla, aby v tomhle videu byly na mých očích vidět, tak jsem znova přijížděla očníma štětcema a znova jsem zvýrazňovala tu pigmentaci a tu barevnost. To je teda věc možná, která mi malinko vadí. Já se stejně ale přiznám k tomu, že já tu paletku miluju. Mně se ta paletka líbí skladbou svých barev úplně neuvěřitelně. Jednak je to konečně po dlouhý době paletka, která není ultra červeno, bordo, teplá, to teď sází každá firma, nechápu třeba vůbec smysl paletky od Urban Decay Sherry, která má podle mě všech těch 14 nebo 15 očních stínů, kolik jich tam je úplně stejných. Ale tohle je nádherná paleta, kde dokážete udělat takovou ohromný množství looků, různě barevných. Opravdu krásná paletka. Já jsem ráda, že ji ve své sbírce očních paletek mám. Ale opravdu to není paletka, v žádném případě to není paletka pro začátečníky. Já si troufám tvrdit, že by z toho člověk, který si ji koupí jako svoji první paletku, mohl být docela až nešťastný vůbec s tou prací. Pro mě jako pro člověka, který si líčí oči ne moc dlouho, samozřejmě, ale už plně nějak jako tak asi cca 4-5 let, tak už se s tím pracovat dá. Ty stíny na oku vypadají opravdu hezky, ale myslím si, že jsem očekávala maličko víc. Mě ta konzistence těch stínů prostě překvapila, zarazila a řekla bych, že je opravdu velice, velice zvláštní a takovýhle máslový stíny jsem v žádný paletce, kterou doma doposovat vlastním, nenašla a takový stíny nikde nemám. Jsem hrozně zvědavá na ty další paletky, které od Anastázie vyjdou. Moje kamarádky už některý mají objednaný z Ameriky, některý přijdou do našich českých Sephor v průběhu listopadu prosince, co jsem teď viděla u Randy z Ordinary Life, právě nějaký posty ze včerejší Sephora tiskovky a tak jsem hrozně zvědavá, jak na tom budou ty další paletky. Ale tohle je konkrétně můj názor na paletku Norvína. Takže za mě celkový shrnutí 1290 Kč za paletku 14 očních stínů, který jsou úžasný. V žádném případě tohle není paletka pro člověka, který by chtěl si ji koupit jako první. Prostě je nutno mít nějaký zkušenosti s líčením očí. Pro ty z vás, který nadchla skladba očních stínů a barevnost týhle paletky stejně jako mě a chcete do ní jít a máte zkušenosti s tím, jak líčit oči, jaký štětce používat na nanášení, běžte do ní. Je nádherná, opravdu ty stíny jsou originální, ty dva, ten růžový a fialový, jsou opravdu překrásný. Všechno to uvidíte následovně v prostřihu, kdy vám samozřejmě tady nakonec videa dám swatche a budu hrozně ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu dole pod videem a jsem zvědavá hlavně na reakce vás, který vlastníte paletky od téhle značky, jestli jsme se aspoň trošku shodli. Tak jo, mějte se krásně a jdeme se teda podívat na to, jak ta paletka vypadá zblízka. Tak nejprve vám ukážu teda ty swatche takhle na světle a pak v dalším záběru je uvidíte trošku přirozeněji. No, co vám budu? Je to krása, konkrétně tyhle dva, ten fialovej a ten růžovej. To vám na očích udělá úplně neuvěřitelný zázraky. Všechno se mezi sebou krásně blendí a teď se ještě podíváme na ten záběr na běžném světle. Tak a tady máte jednotlivé swatche na ruce. Tenhle růžovej a ten další fialovej, to jsou právě stíny, kvůli kterým jsem tuhle paletku nutně potřebovala. Ty stíny jsou krásný, opravdu nádherný. No, a teď už je to čistě na vás, jestli byste chtěli do téhle Norvína paletky jít. Za mě je to jasná volba pro všechny z vás, co máte rádi aspoň trošku
fialové stíny. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau!